abyste nikdo nic nepřeklikli, aby nám to Jak jsi vyspal, Petře? No nic moc. Tady to dám. Tady. Ahoj, tak jo, jsme na stánku Helikonu, je tady se mnou Karol z Helikonu, který nám teďka ukáže, jaký jsou novinky, co si pro nás připravili a co je nový. So hi Karol. Yeah, hi. Hey, tell us what's new and what we can looking for. Later this year we're going to introduce ERDL camouflage along with some many other items. We also have right now in sales the new Treadstone jeans. Are you running Treadstone? And whole set that you can see right now, it's inspired by the Vietnamese war. So we're bringing back some old goodies, and basically that's it for now. We're for a limited time, like the camo, it will be available only for... Yeah, of course. Like every camouflage in Helikon-Tex is limited for some time because we want to be fresh on the market and exchange the camouflages based on the years, you know. Yeah, the Treadstone jeans, we have them. My colleague Peter already wearing them, pretty nice. I would like make them more darker one, like more darker canvas. Yeah, that's the size and the stitching and everything is fine, but the color for me is too bright, so I would like something more darker. Yeah, maybe that's possible. Just write me an email and I will look to it. I will tell. So what's next? What we have here? We got Hawaiian shirts in 4 different colors. Excuse me, guys. In colors like those, and also everyday use bags. Okay. Let's start with the shirts. So they got pop-up buttons that you can rip out. Okay. Not to play with the classical ones. Also, there is a color of the shirts like this one here. So every bag has a shirt for its own, you know. The cool thing about the bag is that it had a button padded with the... no, not really about the color. It has a foam that it's protecting from breaking or cracking everything that's fragile, you know. Put it on the floor, it will not break. Break the thing. For example, you got a few nice water bottles that are really cold and you're going on the beach. You put it like this and nothing happens, you know. Oh, okay. Yeah. Also, there is a pocket inside that has a soft mesh for your glasses or a phone. You can also close up the bag and hide the shoulder bag that's here. Okay. And you also get 2 big pockets that go to the bottom, all the way down. So it's and like of course, a beach and travels and everything. yeah, of course, and even shooting range when you want to be cool and look at those. Cool and tactical. Or Of course. If you are going to airsoft field and you want to look cool and tactical. Yeah, and if you look at the details, you can see the helicopters, some special units, guns, everything what we like. And like a Helikon a classic, a place for your patches, you know? Okay. Yeah. Tak jak nám tady Karol řekl, tak máme tady nový camo, který bude pouze po limitovaný čas. Je to odkaz na válku ve Vietnamu. A potom tady novinka jsou tady ty havajské košile a tady ty tašky na everyday carry. Ty havajské košile mají 4 různý potisky, je to hodně takový jako funny, že tam jsou jakoby tady granáty, pušky, pistole a tak dále. A potom tady to stejné je na těch taškách, které jsou na everyday use, třeba na pláž, na střelnici, na airsoft. Tady máme zase nějaký jako vrtulníky a lodě, takže je to hodně takový funny, ale zároveň je to cool a taktický. To se mi líbí, že už to není jenom o taktickém vzhledu, ale je to i o nějakým takovým tom jako životním stylu, který
Námi. Okay, great. Yeah, and for other things that are coming, we got Moral t-shirts that we also know that whole market wants all the year. So we got the ABC, always be cool. We got the heart, like old school, like classic 9/11. 9/11. With some flowers. Okay. Something that you placed front toward the enemy. Yeah. Few more of those. And absolutely best, like those two here. Ah, always be cool. I like this one. Yeah. Yeah, And they are still coming probably later this year. We think that it will be like in the summer. Yeah, we are preparing something similar to this, so I really like the style. Yeah, of course, of course. We have these t-shirts. Tyhle trička budou až ke konci roku, ale je to něco, co se snaží udělat víc, aby to bylo cool a tak dále. Yeah. Also, we're gonna have like moral caps, and if you see there, there will also be like like classic colors. And the cool thing is that we have some moral caps, but those here are really lightweight, made with quick dry material. Okay. So they are perfect for summer, hot weather. Yes. You know, you can still use the cool tactical gear, but look more casual, and you know. So it will be only in solid colors. Yes. Okay. That model here, solid colors and moral patches like this, Camo. like Hawaiian shirts and bags. Okay, yeah. great. Okay, now let's move. Čepice a další věci taky pro na everyday carry a takový styl a sranda. Okay? Okay. And for also newest edition, the smaller chest piece, because you might know that we had a bigger one. Numbat, yeah, of course. I like it. I really want it, but it's like too big. Yeah. So this one is smaller one, and it looks great. And the cool part is you can wear it on your chest, you can wear it on your belt, or like a shoulder bag even. And basically that's the same quality, same functions, but just smaller for... But smaller package. Yeah, of course. And there is a place for a map here, you know. Some spots for inserts if you would like some. And how it's called? What's the Numbat. name? Numbat small? Numbat small, yeah. Oh, okay. Yeah, easy as is. Tak jo, tohle je hodně dobrý, protože už dlouho Helikon dělá hrudní kapsu Numbat, která je jakoby skvělá pro nošení venku s batohem, když potřebuji mít jako věci organizované, ale je opravdu hodně jako veliká. Takže tady oni udělali jakoby menší verzi, která se dá nosit i jakoby trošku přes rameno nebo jakoby ledvinka a zároveň jako ta hrudní kapsa. Má to pořád tu síťovaný ty záda jako ta velká Numbatka, akorát je menší. A to se mi hodně líbí, to si myslím, že to bude hodně populární a to si koupím taky. Okay? Yeah. Also something that's fairly new, not the whole jacket like the swole, but the color. Okay. You know, because we've seen a lot of demand on brighter colors, for example, like medical personnel. So we have something, and this one here is for women. But we also going to have it in red for men. Okay. Yeah. Something new is like a outdoor skirt that has a additional layer that protects you from the heat. Okay. And protects you from the wind, of course. Oh, okay. As ladies like to wear their leggings and add something to it, not to look... Like if they stop, yeah, they can be warm and of course. For example, you want to stay at the top of the mountain, take some pictures, and you're getting cold, just put it on and basically that's it. Okay. Tak jo, tady to je skval bunda, která není nová, ale nově to budou vyrábět i v víc zářivých barvách pro třeba záchranáře nebo i pro lidi, kteří
nechtějí jenom černou, pískovou, zelenou, tak aby to měli v červený. Bude to i pro pány a potom je tady taktická taková jakoby multifunkční sukně pro dámy, která brání proti větru a je jakoby hřejivá vrstva, takže když holky jdou v legínách někam nahoru a zastaví si tak, aby si tohle jenom připli a byli chráněni před větrem a chladem. To je dobrý, no. Yeah. Okay. Also, one of our newest additions are windstopper pants, and they are cool because they come on top of your normal pants, Yes. and they got go through pockets, so you can still reach for your phone, and also some extra pockets for like basically anything. They also have a adjustable zip here, so you can reach out there, and if you're getting too hot, you can always rip them apart fully. Yeah. And it's like also a water stop, like IWA or something? For like a small rain, of course, but basically it's for the wind, you know. Because when you're traveling on the mountains, and even if you are on some field and you're training, and you have to stop, and there's hard wind going, Yes. you need to put on something fast, not to look around in your backpack, because those pants, when you pack them inside a bag, like smoke bag, they're like really small, like a hand It's almost. like it's a windstopper jacket. Also Yeah, it's Tramontane. Tramontane, yeah. Yeah, I yeah. have Tramontane jacket, so it's just the same only for the trousers. Yeah, of course. Okay. Tak jo, to je taky hodně dobrý, to jsou vlastně kalhoty, které se oblíkají přes normální kalhoty a je to jakoby větrovka Tramontane, to je stejný materiál, tak akorát je to jakoby na kalhoty, což si myslím, že je super právě i třeba na airsoft, jak už jsem říkal v jednom videu, když se zastavím, se spocenej, tak aby mi nebyla zima, tak si dám tu větrovku, tak to stejný můžou dělat vlastně s kalhotama. And what colors are coming, like all colors, all camo? For now, we're not entirely sure because the color range that's on demand it's really high. The people want lots of colors. Yes. But I think we're gonna start with like the classics, like black, coyote or tan, as you call it, and something green. Okay. Yeah. And the best part here is the Levanter jacket, and it's also lightweight, made to protect you from the wind and rain also. Okay. It goes like this. It has a layer that it's waterproof. It's of course not as good as a membrane jacket, Yes. but still something lightweight that you can put on quickly, and it doesn't weight much, you know. Yes. With two side pockets also, like here, that goes together. Yeah. Tak jo, to je taky novinka, to je vlastně lehká jakoby větrovka, ale zároveň i jako proti dešti, to je pláštěnka, která je jakoby furt lehká, není tak odolná jako squall jacket, jako hard shell, ale furt je velmi lehká, skladná a dobře se rozepíná, má dobrý větrání, takže ideální zase nějakého batohu na nějaký výlety nebo airsoft, když vás zastí nějaký lehký déšť. Okay. Yeah. And something worth mentioning is definitely our SAR vest, because it's ready to be adjusted with some SAR inserts, because we figured out that people doing medical actions need also some good gear, and we wanted to present them with great quality, adjustable pockets, just for them to find their own way of gathering equipment, you know. And it was presented last year, right? Yes. But we have it in offer right now. Yeah, it's in sales, yeah. Tak jak už máme v nabídce, to je nová SAR vesta, která je určená záchranářům, tak aby si mohli přizpůsobit to své vybavení podle svých potřeb, podobně jako to děláme v airsoftu. Tohle tu řadu už ukazovali minulý rok a my už ji máme jaký v nabídce, takže určitě pokud si záchranář a hledáš nějakou zajímavou vestu, kterou si můžeš přizpůsobit a tomu gíru, co nosíš, tak určitě se podívej na tuhle vestu. Alright. Yeah. And also worth mentioning, you probably know, but now Helikon-Tex has glasses in offer. A cool thing about those is that they are EN166 certificated. Okay. So they are perfectly for shooting range, outdoor activities, sports, and so on. So
basically you can use them everywhere. A nový brýle, který vlastně už taky ukazovali minulý rok na IWA, jsou taky v nabídce, takže rozhodně pokud hledáš brýle na střelnici nebo do práce, mají certifikát, takže jsou hodný, odolají, tak určitě se taky na nich být. Okay. Yeah, here we have some new addition for the police forces. It's like a simple flap, but I think that's highly needed in police force because there is a place for handcuffs, there is a place for magazines if you want them, and place for radio. You can also add something here, and the best part is you can detach them quickly and add one of another flaps from our offer, and it perfectly work together, you know. It's from the Guardian line. Yeah, of course. Okay. The second part is the recce chest twig. It holds 4 magazines for AR or AK models. We got 2 cargo bags on the sides that can hold a bigger radio, like you can see here, or one little bottle. Okay. So you can really adjust it to your needs. Also 2 grenade pockets, like so. Yes. And some general parts right here for like any utilities that you need in the field. Also our admin panel right here with a place for a map, something to write on, like a notepad or something, and place to add your phone and for example use some apps that you need on the field or training, basically everywhere. Sure. Je tady taky novinky vlastně z minulého roku, které už jsou teďka k dostání. Je to Guardian platforma pro ozbrojené složky a potom recce chest twig, který už taky máme v nabídce, ten je hodně zajímavý na 4 zásobníky, granáty, velký vysílačky nebo litrovou vodu. OK? Yeah. And I know that there is also a lot of questions about MCDU pens. Yes. So let me tell you something more. Those pens are made with more classical turn and the new Dynaco system that supports the flexibility on the belt at the back and on the upper sides of legs. So it's breathable, expanding, and basically it's more comfortable during the use. Also on the back side of the knees, you got a quick drying material that if you go outside for like 6 hours, you don't get all sweaty, and it's better for basically any activities. Also in the field, like wearing camouflage, or in the everyday life with normal patterns. Or maybe like even no patterns like black or this is our I think the best field pants or operator pants in your offer. I have 2 of them, one in RAL and one in multicam. Yeah. And everybody who is asking for me for the recommendation of the trousers, I every time say like MCDU only, because I love the pockets, like on the back, on front, back and front. Also, these pockets are great for phones or magazines. Yeah, of course. And the flexibility is awesome. So I really like it because I have one pants which I know the setup. So even in the night, I can remember where it is everything, but only to swap the camouflage. But people are asking us about the new camouflages. Are you thinking about the new camos? Yeah, of course. Like in these pants? Yeah, of course. Right now we're developing, and it's almost ready, coming out in sale soon, the Polish wooden color. And also we got another coming, but not yet. Okay. And the cool part about those pens, because I personally use 3 pairs of those. One in brown, one in wildwood, and one in black. And the best part is 12 pockets with vents on the sides. So during the summertime, you have some air in there, and it's really nice. Also, the big cargo pockets here have additional like space here. You can insert like a multi-tool or something. Also, the knee pads. They're reinforced. And you can add our Helikon-Tex soft knee pads inside them. You might have to adjust them to your needs, like the knee pads themselves.
but they also fit all together, you know? Yeah, I have the soft pads inside in both of my pants, and I'm looking for the fleck tarn and maybe another color. So I think I will end with 3 or 4 pairs of. Yeah, of course. The only problem with the MCDU pants is there you can't get enough of them. Yes. Tak jak Karel říkal, sáma ty kalhoty troje jsou fakt skvělý. Myslím si, že udeřili hřebíček na hlavičku a že to ví, takže určitě plánují těch kalhot dělat víc a budou dělat víc barev a tak dále a určitě to budou rozvíjet, protože myslím, že se všichni shodneme, že jsou to fakt jako jedny z nejlepších kalhot momentálně od Helikonu. Alright, so what's next? Yeah, the next is the trooper set. As you can see, the jacket and the pants, really lightweight, something to give you a bit of warmth when you're outside. So it's like soft shell? Something similar, but the good part is that it's covered with DWR technology, so the water doesn't stay on you, it just repels. Okay. But you still have to remember that it's not fully waterproof, so after some time, when the DWR uses off, scrapes off, Okay. it may leave some water, you know. And it's like pants are like itself, or it's. You can use them itself, but you can also put them on some pants, like depending on how you're, if you're able to do it wearing your gear, you know. And where we can have them, like in the offer? Probably later this year. Okay. Okay. Tak to je nový ten set, který je trooper set. Trooper bunda a trooper kalhoty. Není to jako softshell, je to jakoby v vodě odpudivý, ale samozřejmě není to jako hardshell, takže spíš jako další vrstva taková, navíc kdyby člověk potřeboval trošku víc ochránit, než jenom jakoby lehká větrovka. Alright. Yeah. That's all? Thank you very much. I think, yeah. To dělají? To je, čau, ne? No nazdar. Ty jsi mě nepoznal, nazdar, Jo, dobrý, jsme přijeli včera už, takže pohoda. My jsme taky přijeli včera, trošku jsme dali nějaký pivka. Když tak dáme pivko na stánku, zastav se na stánek. Jo, tak to je dobrý vědět, jo. Tak super, tak se uvidíme. Můžete se Čau. Tak jo, jsme na stánku Umarexu, hnedka u vchodu, jak už je tradičně. Máme tady nějaký nový pistole, co tady představují, máme tady Smiths, máme tady Voltry, ale samozřejmě asi nejzajímavější tady je Glock 19, generace 5 a dokonce i v MOS verzi. Zatím teda pouze na CO2 zásobníky, ale má to tady ty klasický lips, ne ty CO2, takže to je asi to nejzajímavější tady od stánku Umarexu, co bude všechny zajímat. A je na co se těšit, takže pro všechny, kteří čekají na Glock 19 generace 5 od Umarexu, tak určitě bude, jenom asi nevíme kdy ještě. To je nějaká asi novinka. Takže máme tady M110, ale v plynové verzi. Tak to je zajímavý, to zatím jsme měli pouze v elektrice, ale teďka asi bude i plynová verze. To vypadá hodně dobře. To je moc pěkné. Na to se těšíme. Tak koukáme tady na nový pistole od Delty, který prošli nějakým přepracováním, vyslechli ten feedback od těch zákazníků a upravili tam některé věci. Tady vlastně první u té trysky, takže srovnali tu plochu do roviny, tak aby i ta gumička na tom zásobníku byla ploší a nedocházelo tam k nějakým únikům a k nějakým problémům. A potom, co se týče tady spouštěvého systému, tak zesílili to táhlo té spouště a je tady předělaný to ložisko. Takže zase ten feedback z těch prvních generací vyslechli zákazníky a tady ta řada Crusade má tady ty nový rámy, které jsou litý, není už tam ten stippling, je to udělaný, je to příjemný, takový hladký plast a design těch závěrů zůstal.
a potom se tam teda budou dávat ty světlovodní vířidla. Takže za mě moc pěkný, povedený, zase nějaký nový posun a určitě k lepšímu, takže určitě je na co se těšit. A i tady je vlastně ten undercut, koukám, takže i to bude sedět do ruky, takže za mě moc dobrý počin, je na co se těšit. Tak jo, jsme na stánku Delta Armory, tady se mnou je Marek. Čau Marku. Slyšíme, Marek. Díky. A prosím tě, co tady máte novýho? Koukám nějaký stribok, řekni nám o tom něco víc, prosím tě. Tak, do roku 2025 prinášame novinku stribok, je to oficiálny licencovaný produkt Grand Poweru, vyrobené na Slovensku, dizajnované Slovákmi. Bude to prichádzať v 3 technických variáciách. Ako poznáte, štandardná verzia, upgradená verzia a diamond verzia. K tej diamond verzii máme kolaboráciu s Warhead Industries, čo sú vlastne brushless motory. Ďalej, tam bude to isté, čo bude v upgrade verzii, čiže CNC hlava valca, CNC hlava piestu, nerezovajúca oceľ, cylinder, valec, tak. CNC triska, takisto 16:1 CNC kolesa a vysokoutáčkový motor. K tej štandardnej verzii máte všetko štandardné ako Eagle série, čiže Eagle ETU unit, inside procesor. Tak, ďalej máme 2 materiálne variácie, ako poznáte z predošlých modelov. Charlie Alpha, Bravo sme preskočili, s tým, že Alpha, spodok je nylon fiber, vrch je CNC hliník. Ano. Je to robené priamo podľa nákresu ostrej zbrane, čiže váha, všetky, či sú tieto detailiky, všetko je priamo z ostrej zbrani. Druhú máme Charlie. Charlie je celý aj vrch, aj spodok, nylon fiber. A posledné 7 variácií farieb, 7 rôznych farieb. Zatiaľ tu máme iba 6, ako vidíte, sú to zatiaľ len prototypy, 7 ešte je na ceste. Ale takže bude z čeho si vybírat a teda, jestli jsem pochopil správně, tak jsou tam V2 mechaboxy. V2 mechaboxy, takisto ako pri všetkých M4, V2 mechabox, V2 dlhý motor, V2 hobab. Rotary style hobab. Rotary style, samozrejme. A ta baterka se tam vejde jak velká? Batéria je 11 jednotka 1100 mAh, stačí jednu šroubu, baterka pekne tu. Tu je miesto na baterku. Jasně. A ten mechabox je taky CNC nebo jak standardně litej? Mechabox je standardní. Takže nějaká 120 to vydrží, ale dá se tam teda upgradeovat na CNC. A kdy teda to bude dostupný u nás? Kdy to můžeme očekávat? Prvý kontajner, prvá várka by mala prísť 1 mesiac, maximálne 2 mesiace. Ale pak bude probíhat nějaký quality control ještě. No, tie quality control som už spravil. Áno, boli sme, takže... Už jste tam byli. Takže, tak. Takže můžeme to očekávat velmi brzo, někdy třeba jakoby do léta by to mohlo být. Určitě, na našich jakoby skle. Super. Tak jo, moc díky za ukázku, mně se to moc líbí. Cena bude prý nějak podobná, jako je Freya teďka. Áno. Cena bude tak, že čo sa týka tých Charlie verzií, ak chcete Charlie so štandardnou verziou, cena pre malý obchod je nejakých 150 plus minus, 150-155. Čo sa týka tej najvyššej verzii, čiže Alpha s Diamond vnútrom, bude nejakých 350-360. Okay. Ceny ešte musí schváliť můj boss. Jasně. Super, moc díky, mně se to moc líbí, upřímně jako fakt ta zelená i s tou pískovou, i tou černou, i ty PDV pažby, jsem po něčem takovým jako koukal, připomíná mi toto MCX od Six Houru, ale samozřejmě tohle je jakoby zajímavější, takže velmi uvažuji sám, že si jedno pořídím, takže kdyby byly nějaký volný na testování, rádi budeme testovat. Určitě budu. Super, tak se pak domluvíme, jo, to pak mimo závěr. Tak jo, moc díky za ukázku a děkujeme za vyčerpávající výklad a vidíme se u dalšího. Díky. Děkuji. Tak jo, jsme na stánku Vector Optics, mají tady pár novinek, které třeba úplně ještě nemáme, ale většinu věcí už máme v nabídce. Začnu tady kolimátorama, tady to je nový kolimátor od Vector Optics, což je subbrand Vector Optics, takže ten kolimátor bude levnější, co se týče ceny, a ta kvalita zpracování je spíš jakoby na airsoft a nějaký menší ráže, ale měl by to být RMR footprint, takže
určitě levnější verze pro všechny pistolový nadšence, který chtějí mít kolimátor na svý plynový pistoli. Potom tady máme nový Frenzy, který je na ostrý pistole, je to Vector Optics a ten je určený k přímému našroubování na Glocky, takže ten profil je užší a mělo by se to montovat přímo na ten závěr bez nutnosti žádného dalšího adaptéru. To okýnko je poměrně vysoký, takže se do toho kouká velmi dobře a velmi snadno tam najdu tu tečku. Trošku si ji stlumím, jo, teď je to dobrý. A co můžu říct, tak jakoby hrozně hezky se do toho kouká, vidím to perfektně a to se mi moc líbí, takže pro všechny ostrý střelce s Glockem tohle to určitě bude vás zajímat. Potom bych tady chtěl zmínit tady ten Frenzy Plus velký, který je velmi pěkný, má tady ten skeletonový obal a často se nás na to ptáte, jak to ochránit na airsoft. Doporučujeme takový ty flip-up sklíčka k tomu, ale Vector k tomu udělal samostatný nacvakávací sklíčko ochranný, který se bude dávat tady mezi ten rám a ten kolimátor. Už brzy je budeme mít, jsou k mání, takže do měsíce, do 2 možná už bychom je měli mít, takže určitě i super ochrana tady těch velkých krásných kolimátorů. Potom tady máme tady ten Vidět Optics kolimátor, který připravují a už brzo ho budeme mít v nabídce. Je na vysoké montáži a je to taky teda Vidět Optics, i když je to teda Frenzy kolimátor, který má takovou ten footprint, co vypadá trochu jako mikrovlnka, ale tím, že je to Vidět Optics, tak ta cena bude nějakých $90 prodejní, takže velmi dostupný, pěkný kolimátor. Já sám ho mám na svý MP5 a na nějakým SMGčku, to vypadá úplně naprosto boží, ale i samozřejmě nějaký brokovnice, pistole a tak dále, takže za mě je fakt perfektní možnost pro airsoft a nějaký malorážky. Hrozně dobře se přes to kouká. Z čeho jsem pak hodně nadšený, je potom tady ten prototyp té montáže. O tom jsme se bavili společně s Vektorem, takže jsme se částečně podíleli tady na tom nápadu, my jakožto Anareus. A to je vlastně jednodílná montáž pro kolimátor a magnifier. Bude to ve 2 variantách. Ta montáž vysoká bude pro Maverick a Maverick Magnifier a potom tady pro ten Scrapper a tady pro ten Paragon Magnifier. Co je dobrý, co se mi líbí, že se to dá sklopit ten Magnifier jak dolů, tak i takhle jakoby do strany, takže má člověk 2 možnosti. A jediný, co teda jako je trošku nevýhoda, je, že se to nedá rychle odindat, ale oni vlastně mi říkali, že tím, že by to udělali rychle odindávací a tím, že je to myšleno na ostrý zbraně, tak by to nebylo tak pevný, jako když to udělají takhle napevno. Ale je to docela jednoduchý, tady nějaký šroubky, ale co si bude většina lidí, když už to tam má, tak si to nesundává, tam spíš řešíme ten profil toho, jak to je uchycený. Takže tady za mě super počin, nebudu muset mít 2 montáže, kterými budou přidávat váhu, ale budu mít jednu takhle skeletonized montáž, ke který bude rovnou přidělaný magnifier, budu to mít jako kombo, takže i cena bude výhodnější a můžu to používat dle potřeby. Takže za mě super nápad, hrozně lehce se to ovládá, takže na to se moc těším. Zatím nevím žádný detaily, je to čistě prototyp, je to ve fázi nějakého nápadu, ale myslím si, že to bude perfektní a moc se těším na to, až nám ukážou. No a z čeho jsem naprosto unešený, potom je tady ta věc, která se přidělává nad ten scope. Je to elektronické zařízení a myslím si, že všichni se z toho zblázníme, i celý airsoftový trh, protože to bude velmi perfektní a super pro naše hry, velký upgrade, co se týče denních her, ale i nočních. Takže za mě je na co si počkat, určitě nás sleduj pro další informace, víc o tom přineseme později, až budeme moct, ale zatím já jsem z toho fakt nadšený, je to prostě boží. Je to crazy, takže určitě nás sledujte, uvidíme se do dalšího stánku a moc díky a čau.
Tak jo, to jsou pěkně. Ahoj, čau, jsem to já, nazdar, tak to je Airsoft vlog. Zdravím do videa, zdravím. Teď jsi přijel, jaký Dneska jsme tady jako první den v sobotu, no. OK, a něco už jste tady stihli, nebo je tak jako zatím se rozkoukáme? Zatím tak nějak půl na půl, teď jsme prolezli asi 4 haly, teď jsme tady v té 4., takže zatím tak nějak jako to berem zvolna, koukáme, co kde je zajímavýho. Okay. A jsi tady spíš jako, že aby se podíval po airsoftových věcech, nebo i po ostrých, protože střílíš z taky jako půl na půl, samozřejmě primárně ty airsoftový, ale koukali jsme i na ostrý, aimpoint a co se týče zbraní, tak jsme byli u bloku, Heckler & Koch a další takovýhle podobné značky. No. Takže takový ty klasiky. Jo. A něco, co by si vyzdvihnul tady, co jsi viděl a líbilo se ti? Určitě nám se moc líbil Holy Warrior, což je značka, kterou podle mě v Čechách jako moc lidí nezná, co se týče kolimátorů a optik. A měli tam jeden fakt super kolimátor, kde vlastně přímo v tom displeji tak vidíš náklon pušky, do jakých vlastně směrů, což si myslím, že je úplně peckový třeba pro snipu, kde v momentě, kdy to máš nakloněný, tak jako už ti to hopuje úplně někam, kam nechceš. A co je i taky super to, že tam normálně je kompas, takže ty reálně vidíš azimuty, takže při představě, že to má třeba 5 lidí z týmu, tak ty nahlásíš třeba na 85 a všichni prostě hned ví, jako, že to je fakt za mě hodně super. Jo, to zní dobře, tam bychom se asi měli podívat, tam se půjdeme podívat, podle mě. A co mi doporučíte vy, kde jste byli, co máte vy zajímavého? Hele, no my jsme koukali všude možně, líbily se mi ty nový Primeky, AKčka s tím krugem a pak ta HPčková snipa od Novriče, ta, která je jenom jako nakrátko, takže takový ty jakoby něco spíš pro něho, že jo, ne pro tebe, jako. Takže to bylo jako hodně dobrý, no, že to jako, já třeba HPA vůbec nemám, ale jako tohle se mi jako líbilo, no. Takže jako asi hodně věcí tady určitě zase zajímavých, LCTčková pistole, první plynovka se mi jak líbilo, takže myslím si, že jako tady bude dost co vidět a je na co se těšit, bych řekl. A ty delty, jak se to jmenuje, strobogy, teď jsem zapomněl, takový to MCX-ko, viděl jsi to? Jo, u delty jsme ještě nebyli, ale mrkneme tam taky určitě. Tak běžte určitě na deltu se podívat, to tam uvidíš to jaký slovenský MCX, to je moc pěkně, se mi líbí, no. Tak jo? Okay. Tak díky, mějte se, taky. užijte si to. Ahoj. Čau. Tak jo, jsme na stánku Aistechu a právě nám tady ukázali nějaké novinky, co mají tady připravený. Začnu tady tím. Tady to je oficiálně licencovaný produkt od BNT. Je to tady ten carbine kit na pistole. Je tady dělaný z polymeru, ne z kovu. A co tady oni přidali, tak to je vlastně tady ta patka, která je zvětšená, tak aby to bylo víc pohodlný, když to zabírám o rameno. A potom samozřejmě tím, že to je Aistech, tak je tam tracer. Ten tracer ještě není finální, je to jenom prototyp, ale co je zajímavé, tak to, že oni vlastně tam přidali záblesk, něco jako u blástru, ale ten záblesk probíhá tady v těch výřezech a ne tady vepředu, takže tady mi vyletí kulička nasvícená, je tam modrý flash, ale tady to je jako oranžový flash, což je velmi zajímavý. A tady ta patka tak je velmi příjemná, dobře se to zapírá a je to fakt pohodlný oproti tomu originálu, který je fakt jako malinkatý, jenom takhle. Potom tady můžeme vidět FMG 9 v pískové barvě, to je taky v přípravě, takže pro všechny fanoušky černé barvy, kterou máme v nabídce, tak bude i písková barva. Tady máme update na Vulkán, kde nově tam oni teda dávají velký grip. Ten grip je možnost vyměnit u té první verze, je to GBB standard, takže není problém, se tam dá větší rukojeť. A potom taky budou dělat zvětšený přídavný na spouště, protože mnohdy, když ten granát je hodně naplněný tím plynem a je tam velký tlak, tak zmáčknout ten ventil je opravdu náročný a když ten trigger je takový hubený, tak to může bolet. Takže tady je to zvětšený, tak aby to jako méně bolelo, když mačkám tu spoušť, takže to bude taky jako možnost si přidat. A potom samozřejmě tady další přídavný příslušenství, tady ten zvětšený v zelené barvě, potom přídavný tady risky na
Action Army granátomety přímo na ty granáty, takže můžu mít tady 1, 2, 3, 4 granáty, plus ještě k tomu granátu a tady držák na další přídavný granáty, který se takhle přišroubuje na tu pažbu, takže potom z toho Volcano granátometu se stává opravdu smrtící zbraň na 40 mm airsoftový granáty. Takže tady máme prototyp nový střelnice, která je určená spíš jenom jako k nastřelování zbraně, tak abych si ji mohl jako dělat zero. První volba tady bude jenom ta dopadová destička, tady to je jenom prototyp, ale vlastně je to plexisklo a pomocí aplikace, kterou budu mít v mobilu, tak vlastně uvidím, kam mi dopadly ty střely a uvidím, jak jsem si vedl, takže je to spíš jako takový elektronický systém na zbraň. A potom tady udělali možnost střelnice na papír, takže se to dá zkombinovat s tím, že tam budu mít ten papírový terč a zároveň uvidím i ty střely, kam dopadly a budu si to moct takhle přes papír udělat doma takovouhle pěknou střelnici. Takže pro všechny, kteří chtějí střílet víc, hodně trénovat na přesnost a tak dále, nějakých 10, 15, 20 metrů, můžu si takhle vyrobit jako pěknou elektronickou střelnici a mít to takhle hezký, že to jezdí. OK, tak jo, máme tady Ace-Tex Speedloader, který je teda kompletně 3D tisknutý. Oni předpokládají to, že těch speedloaderů nebude se vyrábět tolik, protože si člověk koupí jeden a ten mu zůstane, takže tady máme prototyp, ale i ten finální produkt by měl být 3D tisknutý. Co je super na tom, vejde se do toho asi 12 až 14 tisíc kuliček a vlastně během sekund jsem schopný naplnit i vyprázdnit ty zásobníky, takže tady mám in and out. Tady takhle můžu zpátky vysypat si ten zásobníček. Mám tady možnost si navolit 4 režimy podle toho, jak moc ty zásobníky chci mít plný, jestli na 100, na 150, 200 nebo i víc, ale ono se to samozřejmě zastaví samo. No a pak jenom takhle vezmu zásobník a mám naplněno 100 kuliček. Oni záměrně to neudělali příliš rychlý, tak aby nedocházelo k nějakým nepříjemnostem nebo poruchám. Je to trošku zpomalený, ale zároveň ne tolik, aby to omezovalo. Takže takhle jsem si během chvilky naplnil tlačný zásobník. Mám tam 100 kuliček, můžu si tady dát i 450 a zase se mi to tady hezky načítá. Ale zastavilo se mi to na nějakých 112, protože už víc tam prostě nenatlačím, takže nedochází k poškození. Budou k tomu takový základní adaptéry na pistolový a puškový zásobníky, ale kdyby to nestačilo, tak potom bude možnost si dokoupit i tady ty adaptéry pro různý typy zásobníků, plynových, pistolových, jakýkoliv. Ten produkt lze napájet jak ze sítě, tak potom i baterii, která má TDIN, takže jakoukoliv 3článkovou baterii airsoftovou není problém to napájet. Ten produkt je určený spíš pro nějaké hřiště, arény, chronografy, tam, kde prostě potřebuji hodně nabíjet, hodně zásobníků, hodně rychle. Není to asi úplně určený pro jednotlivce, možná pro nějaký tým, na nějaký tréninky, kdo ví, ale rozhodně to stojí za zmínku. Cena by se měla pohybovat kolem 389 eur v prodeji, takže pokud vlastníte nějaký hřiště, nějakou arénu nebo někde, kde byste to využili, určitě nám dejte vědět, jestli máme tady ten produkt přinést si k nám. To je za mě všechno, moc díky za pozornost a vidíme se u dalšího stánku. Tak jo, jsme na stánku LCT, právě nám tady ukázali jejich novinky a je opravdu na co se těšit. Začneme tady řadou LK53, kde nově přidali možnost M-lockového předpažbí a sklopné pažby. Tu zbraň budou prodávat jako samostatně LK53 M-lock, ale zároveň budou prodávat takhle hezký balení příslušenství, kde je to předpažbí M-lockový a patka s ryskou, takže se tam dá přidat ta pažba. Ta pažba je taky nová a ta je zajímavá v tom, že v jednom balení vlastně mám tu pažbu jako samotnou tu tyč a k tomu mám v balení 2 různé patky. Takže tady mám takovou tu
standardní hliníkovou patku a potom mám tady tu plastovou a pouze pomocí vlastně šroubů si to můžu vyměnit. Takže LCT se teďka hodně zaměřuje na to, aby to bylo variabilní a měnitelný. Co se týče řady AK, tam to furt je stejný, akorát co je změna, tak to je, že vlastně u všech těch nových AKček bude rotační hop-up komora. Mám ji tady takhle v kapse hezky. Takže tady to je nová standard komora od LCT. Takže tohle je nová standardní komora od LCT, rotační pro jejich AK a ta přijde vlastně i s novou gumičkou od LCT, která je 60, to 60 degree bucking. Takže tady to vlastně bude nový standard pro jejich AK. Potom se přesuneme tam dál. Tady je vlastně jejich nový AK moje. Co je super na tom, že je to tady ten super kompakt, je to fakt maličkatý, tak je to tady na ty 9kový zásobníky a oni vlastně udělali to, že je tam možnost vyměnit ten magwell. To znamená, že u všech jejich AK bude samostatně možnost dokoupit si tady ten 9 mm magwell se zásobníkem a vlastně, když už vlastní člověk nějaký AKčko od LCT, tak si to tam bude moct sám vyměnit, takže z jakýhokoliv třeba PKM si může udělat 9 mm zbraň. Dá se to zase takhle krásně variantovat, líbí se mi to dřevěný mini předpažbí, dám si na to tu pažbu, nebo tady to udělám takhle ten buben a je to naprosto crazy, takže pro všechny milovníky těch východních zbraní fakt zajímavá možnost. A co mě se osobně líbí nejvíc, tak to je za náma a to je první pistole plynová od LCT. Takže teď se podíváme na úplně horkou novinku od LCT a to je první GBV pistole. Hi, can you tell me something more about the new pistol? Yeah, so this is gonna be our very first GBB pistol, PTK1 high kappa GBB pistol. And the biggest feature of this pistol is that it's compatible with the TM Simpson and the magazine as well. So it's TM compatible, right? Yeah. And největší výhoda je v tom, že to je vlastně ve standardu Tokyo Marui, což je skvělý pro zásobníky. Okay? And also we designed with the split slide and with the TDC hop-up unit. So which means like you can adjust the hop-up like very easy without moving the slide. Yeah, so je to split slide design, který je vlastně rozdělený a je tam TDC hop-up přítlak. Okay? Yeah. So on the top you can see there are also like 2 points for the side mount. One in the back one in the front. Yeah, one in the front. Jsou tady in the middle, like in the middle. Yeah. Jsou tady dvě vlastně možnosti připojení kolimátoru, jak vepředu na tom závěru, co se nehejbe, tak i vzadu u zadního mířidla na tom závěru, co se hejbe. Yeah. Okay? And also in the mid frame, like in the bottom, there's a Picatinny rail. So all these allow players to be able to install optic or radar, flashlight, etc. Ze spodu je vlastně ryslišta pro přidělání nějaký svítile na dalšího příslušenství. Okay? Yeah. And also one of the biggest feature for this pistol is that most of the parts in the market is going to be compatible with this. So the compatibility is very high for players to be able to customize or personalize their own pistol. Yeah. Takže super jako výhoda toho je, že vlastně je to kompatibilní se všema dostupnýma dílama již na trhu, takže tam není nic, jako co by bylo speciálního, takže to bude možnost hodně to upravovat. Okay? Yeah. And it's more like focus on speeds of players, right? Yeah, exactly. And the material is zinc alloy or it's CNC machine? Material. The slide? Yes. It's gonna be the metal one. Metal one. Yeah. And are you planning any colored accessories for it? For now, because most of the parts is gonna be compatible in the market, so I think players they can find very easy in the market already. But after we release the pistol, we were because LCT is known for
the modularity. So in the future, we will also plan to make different accessories compatible with the pistol as well. Okay. And when we can accept it to be available for customers? Hopefully, we can see this pistol in the market this summer. Oh, yeah. great. So yeah. Looking forward. And the recommended price for customers should be around 200 euros, right? I think maximum will be 200 without VAT. Yeah, but we will try to make it less than 200 because you know we try to bring out like the best prices to the market. Yeah. Okay. Takže tu pistoli můžeme očekávat na trhu někdy v létě a doporučená prodejní cena by měla být 200 euro a méně bez DPH, takže u nás se k tomu musí připočíst DPH. Alright, I think it looks awesome. I'm really looking forward for your first GBB pistol. Thank you. Thank you very much. Ale já nemám to naší. Strhneme z kamera, guy. Pixel. Dobré. Na všechny. Na všechny. To je zajímavý. To jsem ještě neviděl, aby to bylo takhle na risku, jako ten odraz. To je pěkný. SR25. Už u nás v nabídce. Se mi líbí. Hezky si to drží. Jo, sorry, neviděl jsem tě. Tak jo, právě jsme na stánku Specna Arms a jsme tady u nový J-Series. Je tady se mnou Vojtek ze Specna. Hi, Vojtek. Hi. Hi. So tell us something about the new J-Series Prime which is coming. So currently we are planning to release J series that is updated to the currently well-known and renowned Prime standard, which includes the brushless motor, FCU units, including the Hall and Aster, that you can connect with Bluetooth and set up every single thing that you desire in your replica. We have also introduced a new hop-up chamber, which is rotary TDC, and it's a true kind of TDC where you have the separate vertical moving element. Stainless steel inner barrel, and the gearbox is fitted with 16:1 CNC steel gears. 16:1. 16:1, exactly. And pneumatics that you know from the Prime series, which is the polymer piston with the full steel teeth rack, the stainless steel cylinder and CNC aluminium nozzle and cylinder head. Of course, the piston head is also CNC aluminium. Takže jak nám tady řekl, tak vlastně J-Series Prime potkává ten standard toho Primeu. Je tam bezuhlíkový motor, jsou tam stejné ty vnitřnosti, nerezová hlaveň a je tam nová rotary style TDC komora, která má opravdu prej ten TDC přítlak, ale má to taky 16 jedných kola, ale jinak jako by to mělo potkávat ten standard toho Primeu. What's next? The next thing that I have to point out here is the Crook furniture. This is a manufacturer from the Ukraine, a pretty fresh thing on the airsoft market. Something to replace the old good Zenit. Crook manufactures the handguards with a CNC and they are Cerakoted. We are currently developing a new iteration for specifically for the airsoft market, and it will be available soon after the release of the J series. So in the beginning, the J series will come out as a basic A case, and in a further development, soon after we will add the possibility to buy the ones with the Crook furniture, which includes long and short handguard. They are modular, so we can choose the length of the lower and the length of the upper part. There is also right behind you
the version right here for the AKSU. Okay. Which here looks a little bit longer, but this is the longest possible version of the crook for the AKSU. Yeah, and that's it about the crook. We're also It's manufactured by them, or it will be manufactured? it will be manufactured by us because the airsoft crook differs a little bit from the real steel one. The real steel one does not fit the airsoft replicas that well and requires modifications. So it's like a license almost. Of course, yes, it will be a licensed product. We are also considering to later add the crook stocks Yes. for the AKs. I saw that. But it's like a later stage of development. We want to first focus on the J series, then on the front hand guards, and then we will probably So it come will up with be the like step by step. exactly. Yeah, I like the crook. I saw it here for the first time. I heard about it, but I didn't saw it before. But I really like it. It's like modern, and as you said, it's like step up from the Zenith Go. So And it's I personally think it's more stylish. I also have my part in designing the 3D representations, the visualizations that are here, and I really think that they did a good job at making them look good, making them look more fresh, more stylish for the AK. And they're also pretty comfortable. The ergonomy is there. It's pretty good, and I think it will be pretty lightweight too. Of course. Takže jak jsme se teďka bavili, tak nejdřív teda se oni zaměří na vývoj a přinesení klasického AK, jakožto primu, a potom přidají předpažbí od kruk, a potom ještě bude ta pažba od kruk, a potom budou dělat i J-series tady v tom kruk jakoby setupu. Není to teda přímo dělaný krukem, ale je to pouze licencovaný a dělaný jima, protože pro ty AEGčka je potřeba nějaký drobný úpravy. Alright. We can also take one more step towards this side. As you can see, we have the brushless dark matter motor exposed here. We will also add as a licensed product, as a licensed furniture, the KGM rails for the AK, which is this upper rail. And the other product that will soon be available in our offer is a replica of the WZ-96 barrel made by Fabryka Broni Łucznik in Poland. Okay. And this is the current Polish military main battle rifle. Okay. Polish AK. It's a Polish AK brought to the NATO standard, of course. Yes. This replica is it's also fitted with real steel components, like the rail, like the stock, the front rails. Yes. All the actions here, the controls, the fire controls are replicated to mimic the real steel one. Mm-hmm. So you have the safety lever on this side, and you have the fire select group on this side. And it's got 3 firing modes, so it's a semi-out and burst, like the real barrel. And it's like custom ETU, it's a Hall or something? It's based on a Hall sensors, yes, and it is a custom ETU that was made especially for barrel. Okay. And I know that people are a little bit afraid of special gearboxes, but I gotta say that this was really well constructed, and it sits really well as for the version 3 AK inside the replica. So it's really neat piece. That's good. Takže nově tady potom bude ještě KGM horní lištění, a potom tady připravují vzor 96 barrel od FVB zbrojovky, což je v současné době používaná útočná puška polskou armádou, takže je to spíš něco takového pro ně jako národního, ale je tam upravený mechabox a upravená procesorovka, ale prej to tam sedí velmi dobře, že to bude fungovat prej. Okay. Alright. That's all from J series, right? I think yes. I think we have covered it all. Okay, thank you very much to tell us everything, and enjoy the fair. Thank you very much. Enjoy it too. Have a nice day. To jo, no, takže tady je ten kruk už udělaný. To vypadá, že to bude ten real steelový. Je to fakt pěkný, mně se to moc líbí, ta zelená je fakt pěkná, takže doufám, že
to udělají i tady v té zelený. Je to hodně variabilní a modulární a zároveň je to lehoučký a pevný, takže si myslím, že to bude skvělý. Tady jsou potom ty pažby, ta se mi moc líbí. To polohování je opravdu jako po kouscích, že se to tam dá opravdu o malinko posunout. I vejškově je to nastavitelný a tady ten číkres z nějakého toho plastu je jako hodně příjemný. Se mi líbí. Mohl bych se s tím mázlit celý den. A taky i ten systém toho zaklapávání je mnohem lepší než u Zenitka, musím říct. Že tady krásně to zacvakne se a zase vycvakne, takže to si myslím, že je jako velký počin. A tady zároveň taky se to nadzvedává. Myslím si, že na Ukrajině udělali velmi dobrou práci a tohle se jim fakt povedlo. Tady pak je V2 Ether Mechabox. Tady je vidět sestavený éter, se spouští. A to je asi všechno. Tak jo, právě jsme u stánku Glocku, nesměli jsme ho vynechat, když jsme tady na IWA, můžeme se tady podívat na nějaký pistole, Petr už tady na něco kouká. Hele, ale počkej, tamhle, není to Atrox? Jdeme za ním, hele, rychle. Ahoj, prosím, nejsiš Atrox? Jsi to ty? Ne, počkej, to je Tomáš, a.k.a. Atrox. Ahoj všichni, ahoj. Jak si tady líbí? Jsi tady první den, druhý den, třetí den? Ale jsem tady druhý den, byl jsem tady ve čtvrtek. Ten čtvrtek jsem tady tak nějak jakože bloudil a hledal vlastně, kde co tady je. A dneska už je to takový, že si to tady užívám, koukám tady na nový QR, co tady představili, tady novej vlastně kolimátor, co odkoupili o endpointu, ten Glock. Jo, ten je dobrý. O tom přemýšlím, tak si to tady zkouším, zjistil jsem, že mi to vůbec nesedí, takže zůstanou mé úplně těch pevných mířidel. A tak nějak se tady flákám, potýkám a hledám co novýho. No. Takže spíš koukáš po ostrých zbraních a příslušen na ostrý, nebo byl jsi v airsoftové sekci? Hele, byl jsem i v airsoftové sekci, ale musím se přiznat, že mi to tam jako úplně moc nebavilo. Že mi to přijde, jakoby, že všechny ty firmy ukazují to samé. Vlastně jediné, co se mi tam líbilo, tak byl nový ten HPA Gearbox od ARSu, to mi připadá zajímavě, je to tá hodně levný, což úplně nevím, jak to bude fungovat. Nerozumím tomu absolutně, ale připadá mi to hodně levný. A potom tam byl vlastně Double Eagle, nějaký plynový brokovnice, tak to bylo taky docela hezký. A to bylo asi všechno, co se mi tam líbilo, no, na celém té Jasně, takže ať už přijedeš na IWA a stříc ostrý na si versefťák, každý si tady najde to svý, nějaký gear, nějaký nový spolupráce, domluvil si tady něco? Jo, domluvil jsem toho víc, co z toho dopadne, nevím, ale teď už jsme domluvili 100% francouzskou značku ten equipment, nějak tak se to jmenuje, jsou to Francouzi, kteří dělali outdoor a teďka vlastně přechází do toho military, do toho taktického odvětví, takže tam jsme se domluvili, že bych jim nafotil jejich celou uniformu, mají tam 3 verze, tam V1, V2, V3, V3 je teprve ve výrobě, ta vypadá moc hezky, má moc hezky udělaný ty knee-pady, ty jsou takový motorkářky, ale vypadá to fakt hezky a vlastně to ještě není venku, ale ta druhá verze, ta už je venku a to jsme se domluvili, že mi pošlo, abych jim to nafotil. A pak nějaký terma jsme se tady bavili, u Armoru jsem byl, u Vector Optics, u Brinightu, kde vlastně pro ně fotím nějaký ty jejich svítilny, takže tam jsme domluvili něco jakoby zase dál, u M-Taku vlastně, tam jsme měli jejich kalhoty, tak jsme se ještě domlouvali, co by ještě třeba chtěli nafotit, co by je zajímalo a tak. Takže něco tam je, co z toho dopadnete ve hvězdách. Super, no tak jo, tak moc díky za to, že jsme se takhle našli a uvidíme se snad brzo u nás na prodejně a něco pácháme spolu. Díky. Určitě. Měj se, užij si to. Tak jo, jsme na stánku ASG, já tady jsem opět s Clarkem. Hi Clark. Hi mate, how you doing? Nice to see you again. You too. It's good.
So what's new? What will we bring you to this year, or hopefully it will arrive this year, not the last year? I did say last year a lot of things were coming and then they never did, and now they're here though. Yes. Something I can say is already on the way to you guys though, I believe shipped already, is the new CZ TS2. So it's another evolution of the Shadow 2 platform. This more designed for around your race gun, IPSC style shooting. Elements like the flared magwell for easier index of the magazine, the flat blade trigger. It's a single action trigger, but nice, really crisp. And it's also adjustable for length of pull and over travel. Okay. So you can really fine tune that to what you want. It's got a fixed outer barrel again for the stability, so those follow-up shots should hopefully stack. Not if you're me, but I'm sure if you're good with it, you know what you're doing. But yeah, these are in the warehouse, but also now on the way out to you guys as we speak. Okay. Takže tady máme novou pistoli CZ TS2, která navazuje na Shadow 2. Má tu prodlouženou hlaveň, má to tady ten magwell, který je pro snadné nabíjení. A zajímavý je asi tady ten trigger, který je plochý a jak je nastavitelný i jako co se týče síly, i té cesty. Takže pro všechny, kteří chtějí si nastavit tu zbraň, fixní hlaveň, takže žádný uniky, aby to střílelo hezky rovně. A tohleto už je dokonce na cestě k nám, takže již brzy u nás v nabídce. And it's got a great weight to it. Yeah, it's great weight in here, and also the longer barrel. It's nice. It's like because the Shadow 2 was like shorter, and most of the way was here. Yeah, it's like dropping down, but right now it's well balanced. That bit of extra weight, keep the muzzle down. So I think it will be very nice. Yeah, race gun. Marvelous. Okay, so next up we have the Modify Trinity High Capper. Now, Modify are, very close relationship with ASG. They made our Stayer Scouts. The Trinity High Capper is based around a 5.1 platform, which a lot of people will already be familiar with. It also means that it's compatible with a hell of a lot of aftermarket and like sort of market standard high capper parts. It will ship with a green gas magazine. The really nifty innovation that I like out of the Trinity though is the hop adjustment. So instead of having to disassemble the pistol completely, you simply pull on the slide release, remove it, reinsert it into the gun back to front. You can then release your slide and adjust your hop as a dial. Because the slide release is still in the gun, the slide will cycle. So you can make the adjustment, shoot, adjust, shoot, and then simply remove, back into the gun, and you're good to go. That's very clever. It's brilliant, and it's brilliant. We know that Modify know their stuff. You're probably going to put their aftermarket parts in, whether it's sniper rifles, pistols, rifles. So to get something out of the box made by them, you can't go wrong. And these are also shipping next month. It's amazing. Takže tady nová pistole High-Capa Trinity ve spolupráci s Modify. A co je asi nejzajímavější, co Clark ukazoval, je, že vlastně nastavování hop-upu se dělá tady tím, že to vlastně vyndám a dám to tam opačně a můžu si nastavovat ten hop-up nahoru a dolů, ale zároveň jako můžu pořád střílet, což znamená, že můžu střílet, nastavit hop-up, koukám, jak to střílet zase upravit a pak ho zase jenom vytáhnu, vrátím ho zpátky a mám nastavený hop-up, což je úplně zlý skvělý, nemusím vůbec sundávat ten závěr a tím, že je to ve spolupráci s tím Modify, tak na to bude poslat spousta dílů z třetí stran, takže super počin. I really like it. They're smart bits of kit. I'm not normally a high capper kind of user, but there are so many elements to this that actually make me go, well, you know what, it can't hurt to have one. Yes, me too. Okay, so that'll do us for pistols. If we move over to rifles. So 2025 for ASG is really the year of the sport line. Okay. So we want again to be able to put as many replicas in as many people's hands. Okay. And what also means catering to everyone's budget, not just the people that can afford the high-end bits. So we start with our Arsenal SAM 7R. Obviously Arsenal are a United States-based manufacturer of AKs. We have had the license for a long time. This is a bit of an update that's certainly what I'm excited about because I like my AKs. Okay. And it's in that 74 style platform, so you've got the polymer side folding stock.
You've got the railed top cover, the polymer furniture, but railed again. So if you're a purist, you might want to slap some wood on there, but the 74 style muzzle brake. It is wired to Dean's T-plug underneath the receiver. Okay. It is a hinged top cover, so no difficulty in getting that back on there. And you've also got the side mount as well if you did want to use maybe a Cobra style optic or the side rail mount rather than your top rail. Yeah. Internally, you know, relatively basic, but because it's version 3 compatible, any of your aftermarket MOSFETs, gear sets, motors, whatever you want. So it's not like ETU install it already? No, because it's, and we've deliberately made that decision to again keep the cost down. Okay. But it will come with a quick change spring system in the back as well. So regarding where you are, regardless of where you are in the world, you can get it working to your power limits. And of course, we'll come with a 74 style high cap. Just very quickly, and the bit that sort of impressed me the most, it will come with the magwell spacer pre-installed as well. Great. Any AK user will always tell you that indexing the magazine can be very difficult. Yeah, and for a long time, you had to buy these aftermarket. Yeah. Also, the ENL Premium have this one, and it's also more comfortable to rein inside the magazines, because I'm an AR user. I don't use the AKs. But for me, it's like, oh hell, I hate it. Well, maybe we can convert you with a Sam 7. Yes, of course. And it's some alloy, or? Yeah, it's full metal, not steel, obviously. Keep the weight down. But yeah, it's. And what about the sliding hop unit? The hop unit is standard one. Yeah, it's exactly not the same. rotary style. No. So exactly what you'd expect from an AK style hop unit. So again, all your aftermarket upgrade parts will drop straight in. Okay, and when we can see this in the offer? These are going to be a little bit later. We're probably expecting maybe around June time. Okay. This year or next year? We'll see. Okay, I like it. It's heavy, but not heavy as well, so much. So, but it's also not a plastic, so it feels right. And if the price will be decent, I think this will be a great option for every AK lover, how the entry level of the AKs. So next, this might look familiar because it's been around for about 11 years, but this is our IWA Scorpion Sport line. So externally, the stock, the receiver, the pistol grip and the handguard are exactly what you'd expect from our Pro line Evo. We've got a lightweight outer barrel now with a polymer flash hider, and other than that, it's identical externally. Internally, there are a few changes. We've used a slightly lower rate of motor, and we've changed the electronics to remove things like the bolt catch, the 3-round burst. Yes. But the decision's been made to, again, make this as affordable an option for anybody that wants to buy into the Evo platform. Because it's one of our sport line products, it will ship with an 11-1 T-plug LiPo in the box, and of course, it is. You know, it's a unique battery space in the Evo. So it's great you have this battery which will fit already inside. Exactly that. So again, all you really need is a speed loader to load your magazines, and you're ready to start playing. Yeah. We have this in the offer, and we made a video on YouTube about it, and it was pretty interesting for me, because it was like first impression when I opened it. It was like, okay, what will be worse? And like I found nothing. Like only this thing is plastic, and this is the only thing which I found it's different. Well, internally, like I say, apart from the motor, the gearbox housing, the gear set, the compression set, so your piston, spring, piston head and cylinder are all from the Pro line Evo. Yes. In terms of internal parts, the spring guide, again, is one of the only other sort of changes we've made. But if you like our bearing spring guide, that'll go straight in. Still got the quick change feature in there. These are also now coming with an anti-reversal latch as standard. Okay. So again, if you want to upgrade to like the Leviathan ETU or upgrade the gun for whatever reason later down the line, it's a fantastic starting point. Tak jo, Evo Sportline, hodně jsme už o tom řekli v našem YouTube videu, dáme někam tady určitě odkaz a podívej se na to tam a my se jdeme podívat na naší zbraň. Okay, thank. Continuing the theme of the Sportline, I think you guys have seen this already. Yeah, probably. Hopefully your viewers have already seen that video as well. But this is the FLCN 556, so this is the Falcon 556.
This is our latest sport line introduction of a polymer constructed gun. We've got side folding stock. The battery's also housed in here as well, wired to Dean's T-plug. It's retractable. You've got the cheek riser as well. Ergonomic rubberized pistol grip. For me, as a lefty, with ambidextrous fire controls, so really nice and easy to use. Behind the bolt cover, we've got a rotary style hop unit. Tight bore barrel fitted as standard. Something I really liked is the fact that the gearbox is pre-radiused. So if you're somebody that wants to get the maximum lifespan out of your equipment, radius in your gearbox is a stage that you or your service tech might do. Okay. It's done out of the box. Okay. We've got a programmable fire control unit for burst, binary, safe semi-semi if you play indoors, that doesn't allow full auto. It comes with our very popular 180 round mid-cap polymer mag. And again, it's just a fantastic option for either a new player that's budget limited, or as somebody that wants a backup gun in their bag in case their kit goes down. Yeah, when it arrived to our warehouse, I was like, it's similar to me, this gun. I probably saw it before, and then I remembered I saw it here last year. Yeah. It's like it was like again for me the first impression. So I took the gun and it's like, oh okay. It's plastic, right? Oh, I think it's metal. It looks like metal, but this is nice. It's sturdy. So it's like, again, I was like so impressed by the gun because I saw it year before, but nothing changed. I totally love it, and we think for all SCAR lovers, which want the SCAR style rifle, this might be the option. I think it's somewhere between that Mark 16 and the old Masadas, the ACRs, especially with the buttstock. Yes. So I think this will be pretty popular too, and maybe we will make starter kits for it because we are known we are doing starter sets kits with the rifle for the people. So we think this could be one of our starter sets. This combined with the 3-pack of the magazines, you've got ample to get a player out there and started. Yeah, you will just get the battery, rifle, BBs and glasses, and you are good to go to fire. Brilliant. Tak jo, tohle je nová FLCN 556, kterou už taky máme v nabídce, taky jsme na ní dělali menší video a za mě je to skvělá puška zase z řady Sportline pro začátečníky, pokud někdo hledá trošku něco jiného než je AR-15, něco mezi Masadou a Scarem, tak tohle hrozně doporučuji, to velmi lehký, ale velmi pevný a moc se mi to líbí. Tady ta natahovací páka, kde si odkryju ten hopak, který je rotační, skvělý, krásně to schodí, je v tom i programovací jednotka, takže se tam dá nastolovat režimy střelby a za mě je to pěkný, jakoby kompaktní, pěkná kompaktní puška na klasický stanagy, takže za mě je perfektní věc, sklopná pažba, rychlá výměna pružiny. Yeah, so quick change spring in there as well, true quick change, so you don't have to take the gearbox out of the gun. And something I forgot to mention also, the charging handle is interchangeable to the left or right side, so again for left-handed users, we can get it running how we want. Yeah, and I like the grip, which is like, it's not only plastic, this is rubber, right? Rubberized sections on there, so if you don't run gloves, you've still got a good index on the pistol grip, but if you do run gloves, it's not too thick. Yeah, it's very comfortable to hold it, but by the hand only. Tak jo, jsme na stánku Nuprol, Vorsk, je tady se mnou Matt, který nám ukáže nějaký novinky. Hi Matt. Hello. Nice to see you. Angie. So what's new? What we have here? Tell me something. Well, in your hands is a newly custom VMP1 that got done for us this year. Sort of spacey, Fallout vibes. Yes. You won't be able to get that from us. That's just a one-off. But we thought we'd just show it on the stand just to see what people can do with the VMP1. Yes. It just looks awesome, doesn't it? Takže jak Matt říká, tady to je custom úprava VMP1, aby člověk měl představu, co s tím všechno jde dělat, jak pěkně to SMGčko může vypadat, takže tady pro představu taková úprava. Okay, and what we have here? So here we have the VMP2 MD. This is on the market now, so it'll be coming to European markets in the next couple of weeks. It landed in our UK warehouse about 2 weeks ago, so it won't be long until you have your hands on it. So I'll go tip to butt very, very quickly. So VMP flash hider, so I can take the big suppressor from the VMP1. GBB spec outer barrel
inner barrels VSR spec, and then as well as the hop unit and hop rubber, and then you've got a TDC on the top there as well. Uses the VMP mags from the VMP one, so we've got a 20 round short mag that ships with this one, and then there's the long 48 round as well. Fully ambidextrous controls on both sides, AR-15 GBB compatible grip and stock as well there. So nothing has changed from the last year, only the thing it will be available. The only thing that's changed from the samples you would have seen last year is the 2 body pins. Okay. That just makes maintenance easier. Okay. So you just push out the 2 body pins, you've got a screw on the bottom there and a screw there, and the 2 they just separate out. So it's much easier for newer players into GBB. Yes. Maintenance is going to be so easy on these. Takže jak Mat říkal, konečně tady už u nich přistála VMP2, protože by měla být snad i u nás v nabídce. Je tam dvoupinové tělo, takže pro všechny nováčky, které jsou do plynovek, tak můžou snadno to rozložit pro nějakou údržbu. Je tam grip, který je kompatibilní s GBB AR gripama, používá to VMP1 zásobníky, takže kdo už má VMP1, tak může koupit jenom VMP2. TDC hop-up, spoustu dalších feature. Hodně už jsme to probírali ve videu z minulého roku takže kdo neviděl, určitě se podívejte a my se jdeme podívat na další věci. Alright, so what we have So moving on to our releases from this year. These do come with stocks, but they've been snapped for the show, unfortunately. Okay. So these are the 3 new variants that are coming. They'll be here around about the summertime in the UK and Europe. Okay. So this is the S model. So it's a 7-inch M variant. So the M that's coming out in the next couple of weeks to Europe. Okay. This is a 7-inch variant of it, but it has a SIG style Picatinny mount on the back there. Okay. And it will have the VMP 1 stock on it. So you've got that little twist in the back, Yes. and the collapsible. So that'll be collapsible as well. Yes. Same grip. These will all be select fire, so they'll be full auto. Just shorter barrels, so they're just that CQB variant. So CQB variant with the stock. So it will came with the stock. Yes, it will come with the stock. Yeah. Just the hinges got broken off during the show. So unfortunately. here are only different like handguards and barrels. Yeah. So this one comes as seen. So sort of that Tech 9E sort of backup support weapon. GTA style. Yeah. Again, you've got the Picatinny stock on the back, stock mount on the back there. That one will ship with the 20 round mag. Okay. Whereas these 2 will ship with the long 48 round mag. Okay. Just because we think that will be a backup weapon for snipers, things like that. So we thought a lighter weight mag, easier for that, just to dump some rounds down range. And then you've got the SD there, which is integral suppressor. Okay. And that will have a thin Dura style stock on the back. That'll be an aluminium stock as well. Okay, so more like a Spec Ops style. Yes, exactly like that. And again, mounted on the Picatinny style with folding ability as well on a hinge. Takže jak Matt říkal, máme tady 3 novinky, VMP2 variant a VMP2S, který teda bude dodávaný s tady tou VMP1 pažbou, a potom VMP2SD, který má integrovaný tlumič a hliníkovou pažbu. A obě mají 45 raný zásobník a potom VMP2C, která bude mít kratší zásobník, je to spíš tak jako Tag 9 styl a je to spíš jako záloha. No. Ale to se mi ani líbí, protože to vypadá hodně dobře. I like this charging handle. Je to hodně jako příjemný a hodně se mi to líbí. Je to taky jako funny gun na nějaký CQB nebo na nějaký války a metro style look maybe. Yes. Takže nějaký cosplay a tak dále. Rozhodně si myslím, že to bude hodně zajímavé pro všechny. To se mi hodně líbí. Okay, I like it. Yep. And what's that? So this one is. There's no release date for this. We don't know if we'll take it into production yet. Okay. We bought it because the creator of Vorsk, created all these products, wanted just to make one for himself, really. Okay. So he styled this how he would want to run it. So we're calling it the VM2 MCR, so Modern Combat Rifle. So you've got the big chunky handguard on there, slightly oval. You've got M-lock on the front, on the bottom, and then Riz on the top. And then the solid, really hefty, chunky stock. Which will be polymer when it comes out, so it will be sort of like that. Okay. And then you've got an AR style grip on there, which is really comfortable to hold. And again, that'll be select fire. It looks like a shotgun more. Not the rifle, but the shotgun. Yeah, almost. A shotgun look and feel. Yeah.
Yeah. So we don't know when that'll come in, if it will at all, but we're hoping it will. Okay. This one will come with both charging handles as well, Okay. because it's that sort of adaptability, modern combat rifle style, so be good fun to play with that one. Okay. Takže tohle je jenom zatím jako prototyp, taková idea, co by mohli udělat. To si vytvořil ten tvůrce té pistole pro sebe a ještě neví, jestli to vůbec budou vyrábět nebo ne, ale je to taky spíš jako koncept idea. Okay. Alright. Hi again, so this is the launching of the VMAR. This is very, very early prototype, so the internals are subject to change, things are subject to change, but I can tell you a large majority of the things. So starting from the tip, again, that VMP1 flash hider, GBB spec outer barrel, like the VMP2 VSR spec inner barrel and hop unit. There's also a TDC on it, Okay. so that will have the same click function as the VMP2. Magazine will be an MWS compatible magazine, so that is what our magazine will look like. We'll also do some different designs, so we'll do a sort of Stanag style, we'll do a PMag style. At the moment, we're looking at trying to up the round count on that a bit, so 42 to 48 rounds. 40 to 48 rounds. Yeah. So inside a GBB mag. Yeah, yeah, exactly that. Newly designed grip. Yeah, I like the grip. It's interesting. GBB spec buffer tube, charging handle, trigger unit like the VMP2. That's a drop-in, drop-out unit. Okay. So screw off for the selector, in, out. So you can go from semi to full auto if you want to. Okay. There'll be possibly 3 to 4 variants at launch. So there'll be a short variant, 7-inch variant, CQB variant. There'll be this variant, and then there'll be a full-length DMR variant, which will be semi-only. Okay. So that's the mag. Internally wise, I can't tell you much because they're still subject to change. Okay. But that is that at the moment. I mean, modular even down to the forward assist can be taken off and changed for a different one. Oh, okay. So there's just a screw at the bottom Yeah, there, so you can take it off, put it I on. see. Yeah. It's nice. Yeah. So when do you think it will be here? Like 2 years, 1 year? No, we're hoping 2026. 2026? So Q1, so January to March possibly. Okay. There's no time frame on it yet. There's still a lot of work to do with the internals, a lot of testing to do. But we thought we'd just show what it'll look like and see what people think. Tak jo, tohle je nový VMAR, plynová puška, AR-15. Zatím toho moc není, je to jenom prototyp, ale chtěli by to v roce 2026 už vydat. Moc nám k tomu neřekl, asi to bude zajímavý, budou tam nějaký upgrady, co se týče toho a uvidíme, co přinesou. OK, thank you very much. Thank you. Thank you for your time and enjoy the show. Thank you, and you. A to je vše, přátelé. Tak jo, jsme tady na stánku Novritsch, je tady se mnou Gilem. Hi Gil. Hello, how are you? Nice to meet you. A ty nám tady ukáže, co mají letos novýho a pak si asi půjdeme ideálně zastřelit na střednici. So, show us what's new and what you can share with us. So this AK we shared it last year, but we wanted to improve on it, so we've delayed it for now and we're doing some more work on it. But this is an AEG AK with all the Novritsch improvements that we've done over the years for all of our AEGs. So you will have the ETU inside with binary, pre-cocking, burst, aimbots, all that stuff. Okay. And most importantly is that this is an AK with a rotary TDC hop-up. So that's very rare with a flatten up, so you know you're going to be shooting straight. Also, you have a top that will swing around if you take it out. It's not just take it off, it will swing and stay in place. So which is very practical, you can just throw it back on and your red dot will should stay lined up. So where we can have it, finally? I cannot tell you, this is unknown. I could tell you 2 weeks and it comes in 2 months. Okay. Tak jo, tak jak už jsme viděli minulý rok na IWA, tady začínáme AKčkem, elektrikou, jsou tam všechny věci, které oni standardně udělají, nějaká procesorovka a TDC rotační komora, takže by to mělo střílet rovně. Je to velmi pěkně zpracovaný, moc se mi to líbí, je to výklopný, zacvakávání, nicméně úplně je tam hodně rysu, hodně hemlocku, ta váha je taky příjemná, není to příliš těžký, ani příliš lehký, ten grip se mi moc líbí, moc dobře se to drží, jakože už se to fakt těším, doufám, že už to bude brzo. Okay, and it comes in both. We'll have them soon. Yeah, and it comes both long, like this one, and short that stops around here, which I prefer short. Yeah, me too. Takže bude krátká i dlouhá verze a oba jsme si shodli, že máme radši ty věci. Alright. Now I'll move on to their proper new discoveries from this IWA. Okay.
So first we have the SX10. The SSX10 is a bolt action HPA gun out of the box. Okay. That works very simply. Pull this, back, forward, put it back, and you can shoot. Okay. What's very cool, it's HPA. We recommend using HPA. You also have the option of using gas. Okay, if you want to use gas with it. Have a gas tank. Yeah. This is a cylinder here. Okay, okay. You have your TDC hop up, but very simple, like the same folding stock as on the AK. And what's the most important thing about this gun? First, the operation is cool, but it makes almost zero noise. We will see it on the shooting range later, but someone 2 meters away from you in an airsoft field will not hear you. So, and how many shots will get handled? This is, with gas, I cannot tell you exactly. I would have to double check this information, but I've only used it with HPA when I've been testing it, so I cannot tell you. And this will be like, it will look like this. Yeah, this stays here. It stays here, okay. And so the bolt travel, it's only like short one. Yeah, it's a short bolt travel. You push it forward. You are not forced to close it, but it's better to ensure that you're in the forwardmost position, because if you're slightly back, then you don't have the full valve power. You're not going to have the full power. So ideally you will pull it like this and then close it again to be secure. To be secure. You don't have to. You can also look, if you just do this, and you come here, you can press the trigger. It won't stop you. Okay. And trigger travel will be adjustable? No, it should stay like this. Okay. But the wall, it's the wall is pretty easy to feel. Yeah. It's standard VSR mags. VSR mags standard. Yeah. Okay. I like the handguard and the style of the. And also, it stops here, so if you fold the stock, you can have it in a backpack. Yeah, it's very short, and it will be only one barrel length. Yeah. For now, that's the plan. Also, we're coming with a mod for it that it will be available on release with it. It's a cowboy lever actually. So you can do this instead if you don't want to do the pull, you can just do this. Like levers. Yeah. Crazy. And when we will have this? I cannot tell. You are not I cannot say. You are not the guy about the numbers. There is no guy. But it's really satisfying because you can make the easy following shots. And the noise will be definitely like zero. Especially this ball pull is so satisfying compared to a Springer. You don't have to pull hard or anything. Yeah, it's great for airsoft gunman because his style, like only wrecking the ball. And it's SSX then, right? Yes. Like. Do you want to do it in Czech? Yes, I was. Sorry, I'll bring it back to you. Tak to je nová SSX desítka, což je vlastně HPA sniperka přímo z krabice, která samozřejmě může být i plynová, takže tady nádržka na plyn, ale oni to doporučují dělat používat vlastně v tom HPA systému. Co je super, je tam ten tah toho závěru, který je velmi krátký a je to velmi příjemný, stačí jenom takhle malinko natáhnout a ta spoušť je velmi, jakoby ten wall je dobře nastavený, takže krásně jenom malinko zmáčknu a vystřelím. Bude to asi hodně tichý, je tam TDC hop-up, standardní VSR 10 zásobníky to bude brát a moc se na to těším, jsem na to hodně zvědavý, myslím si, že to bude velký game changer na příštích prohráčích, který používají HPA, chtějí být snipři, a takže nemusí používat nějaký drop-in kity do svých sniperek, ale rovnou koupí takovouhle sniperku. Yes, probably I will start with HPA with this because I don't have HPA, but this is pretty nice. Takže HPA, ale tohleto by mě trochu asi přesvědčilo, jako proč bych šel do HPA. What we have here is the SSG-11. Okay. So this is the combination of everything we've done for the SSG-10, SSG-24, SSG-96, Mark II, everything. This combines a bit of everything, and it's built for performance. Okay. What is very notable about it? First, customization, AR grip, buffer tube, so you can put any stock on it. Okay. We'll offer different stocks here that you can change the body, but that's not the most important. What's very nice is the volume of the cylinder that you have. You have 47 centimeters cube, which is the second highest cylinder in the market, and the biggest one is in a 50 cal. Okay. So, what does that do for you? The energy transfer you will have on heavy BBs is much higher, so the joule creep will be a real thing on this gun, and you can reach 6.5 joules if you put a strong spring in there. The pull itself with this latch cylinder is super smooth.
Okay. I barely put any effort there. But check it out. And what spring is inside? Right now, I don't know. I would have to check. Like nothing. Yeah. Even if it will be heavier spring inside. Yeah. Even with heavier, it's a much smoother pull than. If the lever is up higher, not like this. Yeah, and also the larger space of the cylinder makes it easier. Another thing is the whole upper is one solid piece. There's no attachment thread or whatever. And what's very important with this is that, let's say you're shooting, bam, you pass the chrono, you pass the chrono, and they tell you, oh, this is not good, you're too hot. You press this latch here, pull it down, this comes out. Okay. But then you're gonna tell me, hey, but I cannot change my spring, I need my super mega tool. Okay. All right. Well, here you have the tool itself, so that you can actually change the spring on this replica. And you can also hide a magazine in there. So spare magazine height. Yeah. So I'll put it back. This is not too technical, but you gotta do it nicely. Yes. Perfect. Bam. That's how fast it is. Okay. You have your TDC hop-up. It's fully ambidextrous. You can just switch it to the other side, and that's it. You're done. So yeah, we don't. Also, last thing, we don't have an injection port because in airsoft it doesn't serve any purpose. It only collects dust or whatnot. So we just made this as performing as possible. Okay. Takže tady to je nová SSX 11 a do té vlastně vložili všechny znalosti a poznatky, které měli z vývoje SSG 10, SSG 90 a tak dále. A je to čistě postavený na výkon. Je to airsoftová puška, takže tady nemáme žádný injection point. Ta hlaveň je z jednoho kusu, tak aby to nemělo žádný úniky. Máme tady TDC, přítlak, a máme tady zvětšenou páku, která je obou stran, může se stanovit jak nalevo, tak napravo. Grip je GBB AR15 kompatibilní a samozřejmě potom pažba taky AR15 styl s trubkou. Co je ale super, jak nám ukazoval, že pokud jsem na hřišti a neprojedu chronem a potřebuji vyměnit pružinu, tak si nám jenom zatáhnu tady tu páku, vytáhnu ten závěr, tady v tom zásobníku mám ten tool, tak abych si odšrouboval ten cylindr, vyměním pružinu, vrátím zpátky a můžu jít do hry. Nemusím vůbec nic měnit a nic dělat, takže je to velmi rychlý a pohodlný. Alright. So here we have the sound grenade. We made our own iteration of a sound grenade, and what you can do is you unscrew this. Don't want to lose it. You can put a blast cap if you want. You can put BBs or flour or whatever it is you want in there. Powder, something like powder. You close this. Here you have a hole to put the gas bottle. It will go right in and fill it up, and it cannot blow up on you because the valve itself does not have a way to go up. Okay. So you can rest assured in that respect. Once you're ready to play, you have this in your pouch. Take it out. There's no need to pull any pin. That's very important. All you have to do is press this and throw it. That's it. It's very easy to operate, and the size is pretty nice. It will be in different colors, or it will be. I think so, but I cannot guarantee because it's not yet finally terminated the project. Okay. Tak tohle je jejich nová verze zvukového granátu. Tady dolů se dávají takový ty papírky, nebo tam může dát kuličky, nebo nějaký prach. A potom vlastně jenom z vrchu se to naplní plynem a je to připravený k použití. A pak už jenom stačí vytáhnout granát, jsem připravený ho hodit, zatlačím, vyskočí mi pin, který indikuje, že to je připravený, hodím, granát bouchne, velmi snadno to znova resetnu, naplním a můžu jít zpátky do hry. Je to udělané z toho obracovaného hliníku, takže se to stejně pobouchá, ale oni s tím počítají. A ta cena by neměla být příliš velká, takže člověk si jich může nakoupit víc. I like it very much. And then we have the latest thing. We've announced it last year, so maybe you've heard of it. I remember. But the SSP-28 looks like a normal Glock, fits anywhere like a normal Glock, but it has the split slide. What does it do for you? No recoil, super quick action like the SSP-5. It's the same energy, the same intendance, and you can put also the red dot on top of the fixed barrel, so while the slide moves, the red dot stays still. So it will use some plate for the red dots? A plate for the red dots, and then it won't move while you're shooting. But what's most important, obviously we cannot see it here because we're in Germany and it's not allowed here, but in any other country like Czech Republic, you will have a little fun switch here, and then you get up to 28 rounds per second. Okay. Do you need this? Probably not.
but it's super fun. You can. Yeah. And also it have a holes for the universal. Yes, for the holster. universal holster and all of our accessories as always. But you can holster it in regular pistol. In a regular glove holster, yeah. And the frame, it's same like SSP-18, or it's really? The lower should be the same. I would have to recheck, but it should be the same. Yes, it looks the same. I can tell you with the holes. Takže to je SSP 28. 28. It's here, I think. No? Oh, my bad. Yeah. SSP 28. Takže SSP 18 ne, ale SSP 28, což je vlastně Glock se split slidem, který vlastně je tam kvůli tomu, aby tam bylo minimum zátěže na ten závěr, aby se to zvedalo. Samozřejmě tady potom se dá přes plate připevnit kolimátory a i nějaký příslušník dopředu, ale ten tvar je stejný jako u Glocku, takže to pasuje do všech holstrů. A potom u těch verzí, které budou třeba pro Českou republiku a podobně, tak to bude mít i full auto přepínač a mělo by to střílet až 28 nebo 24 kuliček za vteřinu najednou, takže velmi rychlý. Pravděpodobně to člověk nepotřebuje, ale je to cool to mít. Yeah, I like it. It's nice. Try to aim for the wall and just listen to how quiet it is. You will never hear it on the field. Takže fakt je to tichý, jak říkal, úplně tichoučký. A to natahování, trošku si na to člověk musí zvyknout, je to přece jenom trochu něco jiného, ale i ten tah toho závěru je tak minimální, že prostě když budu někde v křoví schovaný čekat, tak jenom takhle malinko potáhnu a můžu střílet znova, tak je to super, mnohem rychlejší než u klasických manuálek, který to předělaný na HPA, takže je to hodně super a ten zásobník tam drží samostatně, není tam žádný, co by to držel. What's very nice is the sound of the gearbox. It sounds very smooth, there's no grinding, there's nothing, it feels very soft. To je z SSR 4 Mark II. Teď jsem z ní střelil poprvé a opravdu ten mechabox je hrozně dobře sestavený a to hrozně dobrý zvuk a je to pěkně snappy, takže to je to jaký moc povedený AR-ko. Another thing with this, if you want to know a few features, this is magnetic. There's a magnet here, so this is never gonna break. You know the little pin that always breaks at the tip? Yeah. It cannot happen in this case. It's just a magnet that goes up and down. And this plate, it stays open. If you want to, you can move it forward. And also, let's say you want to do a quick spring exchange. It's not as fast as all our other replicas where you just push the back pin. But here, if you put the Allen key to remove the large screw that's at the end of the buffer tube, there's a guide. So you don't even have to look. You just get in there naturally. Okay. So you don't have to spend 2 hours back and forth. Yeah, voilà. Okay. So that's a very cool thing about the MK2. And obviously it has our latest iteration of the gearbox in there. Takže jak říkal, tohle je vlastně na magnet, takže se to nikdy nemůže rozbít, ten pin, co tam vždycky bývá, tak tohle je pouze magnet. A tady ten cover zůstává furt otevřený, takže se tam člověk furt dostane na to hop-upový kolečko a tady je taky guide na rychlou výměnu pružiny, takže tam stačí strčit klíč a je to. OK, it's something else? There is the... Aha. Aha. The HP adapter for high kappas. Yes. So we can use it with the SSP5. It seems to me like it is loaded. That's very great of the people. Put in a new mag. Yeah, I'm not a high kappa guy. I personally own a Glock. But yeah, this is snappy. Yeah, this works very well. It's the SP5, no recoil. Yes, SP5 no recoil, the short version. And this is stock 4.3, so a very nice sidearm. Yeah. Even without HPA, just a simple magazine, it's very snug. Well, these are the few things we have to shoot here. I hope you had a great time. Thank you very much for your time. Thank you. See you. Tak jo, jsme na stánku Hikmicra, je tady se mnou Martin Kubiš, zdravím Martine. A co tady máme nového? Co nám můžete ukázat? Tak právě to, co držíš v ruce, tak je nová generace našich pozorováků, monokulárních pozorováků, termovizních Falcon. Nejdůležitější předností tady téhleté generace je, že je ovladatelný jednou rukou. Vlastně točítko ostření je umístěno pod uklizováčkem, pak máte 3 tlačítka, kterými ovládáte celé zařízení, zapínání takhle na boku
Máme tam teďka větší baterie 21700, které vlastně zajišťují až 6,5 hodiny provozu přístroje. Tady tyhle ty přístroje máme ve velikosti 35, 50 a u té 50kové verze, tak když si tady potom najdeme, tak máme i vestavěný dálkoměr. Tohle to je bez vestavěného dálkoměru, ale je tady i s vestavěným dálkoměrem. Je to fakt pohodlný do té jedné ruky, krásně to tady mám to kolečko na tom prstě, takže přesně můžu jakoby jednou rukou úplně pohodlně to ovládat. Nějaký změny a to je dobrý, no. Tam ještě je to trošičku citlivější, takže i obraz je lepší než u té první generace. A tady vedle vlastně máme druhou generaci kondorů, to jsou vlastně pozorováky do ruky, ve kterých je vestavěný dálkoměr. Je ergonomicky tvarovaný, krásně vám sedne do ruky, dá se dobře strčit do kapsy a opět ta největší přednost, ovladatelnost jednou rukou. To hezky sedí do ruky právě tady díky tomu výřezu, no, to je jako pohodlný hodně. A i to ovládání je potom takové jako příjemnější, že ten přístroj jakoby pěkně zapadne mezi palec a zbytek ruky. Přesně, takže můžu takhle držet jednou rukou zbraň a krásně tady ostřím a pozoruju. To je hodně dobrý. A i ta latence je jakoby úplně minimální. Navíc tady k těm přístrojům dodáváme vlastně popruhy na ruku, plus ještě je tam popruh na krk. Jo, takže to může mít takhle přichycený. Přesně tak. To je pěkný, to je pěkný. A něco nového s montáží na zbraň nebo něco takového? Co se týče zaměřovačů, tak tady v tuto chvíli momentálně nic úplně nového nemáme. Všechno už bylo představené vlastně v druhé polovině loňského roku. Ale v každém případě tady všechny přístroje, celý portfolio máme, takže si můžete podívat, vyzkoušet. Jasně, super, tak jo, moc děkujeme, se mi líbilo a se jdeme podívat na další nějaký pěkný termovize. Moc díky za čas a díky, Martine. Mějte si show. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, pane. Čau. Tak co, dorazili jste před chvílí? Teď jsme dorazili a už teďko žasnem. Jsi tady poprvé? No jasně. No, už jsem tady po čtvrtý, no, to je velký, no, takže... Ale základ je nezastavovat se u každého stánku, jo? To bude Musíš těžký. Tunelový vidění ano. A vybrat si to důležitý, jinak jako to nestihneš. No tady je všechno důležitý, to jinak nejde. Jako, hele, doporučuji tu halu 2, tam je ten airsoft, to vás bude hodně bavit, tam běžte na stánek Delty, to je hodně zajímavý. Novritsch, to HPAčko, ta snipa, to je super. A tak dále. A pak samozřejmě primeky od Specny. Tak. Pak když vám zbyde čas, tak projděte si ty ostatní hale. Jedna hala je jenom nože, já už jsem se stihnul bodnout jedním nožem, když se tam hrál, jsem se bodnul. Ty já mám rád. Takže nože a pak tady terma, zbraně, ASGčko, taky pěkný věci, takže rozhodně se nezdržuj a jenom běž po tom důležitým, aby si vám zbyde čas, jestli tady až do zítra, tak, no jasně. Tak zítra bych to viděl spíš jako na takové ty věci okolo. No. OK, tak jo, hele, děkujeme, rádi jsme vás viděli. Taky, tak si mějte. Čau. Tak jo, to bylo všechno. Letošní IWA je za námi, byly to 3 plný dny novinek, meetingů, schůzek, potřásání rukou, říkání si ahoj. My jsme z měli nadšení, na co se těšit. Rozhodně to bude super rok, co se týče airsoftu. Já mám radost, že jsme tady zase mohli být a určitě přijedeme i příští rok. A jsem zvědavý, co nám přinesou další roky a díky moc, že jste sledovali naše video, že jste u toho byli s náma. A pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr našemu kanálu a uvidíme se u dalšího videa. Čau.